Ještě předtím, než se vrhneme na naše video, tak tě poprosím, aby jsi si zkontroloval, zda u mě máš odběr. Pokud nemáš, tak to koukej honem rychle napravit, klidně můžeš kliknout i na tlačítko zvonečku, aby ti už další žádné video neuniklo. Každopádně tebe to vůbec nic nestojí a mě to jako youtubera podpoří, takže klikej a jdeme se podívat na tohle následující video. Čau, já jsem Evers a chtěl bych tě přivítat u dnešního nového videa. Každopádně dneska tady máme další díl z map od fanoušku. Jo, a jsem tady trošku ve stísněném prostoru a nezapomeňte nosit roušky, tak jo, pohodlně se usaďte a právě teď začínáme. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na to, takže já tady kliknu na tady ten čudlík, který tady je nahoře, nic jiného tady není, takže jdeme na to. A máme tady nějakou baterii, OK, jsem na to zvědavej, tady máme info, tady vedle prej máme taky info, OK, tady nějaký minihry, nediv se, proč je to tu takhle, OK, co máme tady, až na konec, OK. A tak asi sedme kouknu na to info, tady to je nejblíž, takže na to kliknem. Najdi jiný info, nebo jiný tlačítko, ale ne konec, OK, dobře, takže dáme info a tady máme nějaké info o stvořiteli této mapy. Ahoj, já jsem Uncrowned Crown a 23, je mi 11, Minecraft hraju dva roky a snad si to užiješ. Mapu jsem stavěl jen 4 hodiny, je to moje první mapa. OK, já děkuju moc, že jsi mi mapu zaslal a pokud si i vy ostatní chcete zahrát tuto mapu, tak neváhejte, podívejte se dolů do popisku a mapu si můžete stáhnout. Jinak pokud byste mi chtěli poslat vaši mapu, tak mapu mi posílejte na e-mail, který právě teď vidíte na obrazovce a můžeme se na to vrhnout. Jinak omlouvám se, pokud jsem přečetl špatně tvou přezdívku nebo tvůj nickname a jdeme se na to vrhnout, jdeme minihry. A co tady máme? Na každý úkol je jeden parkour, ale neboj. Dobře, tak jo. Počkej, tohle byl parkour? OK, tohle bylo nějaký jednoduchý. Dobře, co máme tady? Socha se dívá jen na tebe. Zabij sochu a zmáčkni tlačítko, OK, tak jo, jdeme zabíjet sochu. To je dobrý, že to je takhle udělaný. Tady jsou nějaký bariéry, nebo to je prostě přes nějaký command block, nebo tak? No každopádně jako musím říct, že zatím to vypadá docela pěkně, že jsi si s tím i docela vyhrál, to vypadá, jakoby je to takový jednodušší, ale myslím si, že na tvou první mapu fakt jako super. Teda trošku mě mate to, že mám 23 levelů, ale to nevadí. OK, teďka tady máme dvě tlačítka, tak já nevím, tak zkusíme třeba tohle. Počkej, ono mě to vrátilo zpátky. Aha, tady ještě další část. Jsou jen 4 úkoly. Počkej, tohle byl teda jeden úkol. Co je tady? Tam se asi nedostanu, co? Tak, šup, tady máme quiz, OK, dobře. Tak, jaké je ID Bedrocku? Ty kráso, já si nejsem úplně jistý, ale myslím, že to je 7. Yes, je to správně. Tak jdeme dál, tady máme nějaké dveře. OK, tady to úplně vybílilo chat. A zavřely se dveře, takže jsem to trošku prospal, jsem měl si běžet. Tak, co tady máme? Nahoru, neumři. Co? Kolik mi je? XD. Zkratka, jo. Mám tý zkratce věřit? Tady se nedá, tady jsou bloky, tam se nedá jít. Ale já nevím, co ta zkratka. No, tak ji vyzkoušíme. Aha, OK, dobře. Tak zkratka byla senzační, dobře. Tak jdeme zase zpátky. A teďka aspoň víme, že musíme teda semka. A co máme tady? Na jaký seriál se nejraději dívám, hádej. Hele, co můžu dělat tady? Jak to, že já můžu jít semka dolů? Počkej. To jsem asi neměl. To byla asi nějaká chyba. Tam jsem asi chodit úplně neměl. Dobře, jdeme zpátky, pardon. Se mnou to bude asi na dlouho. Protože vybírám vždycky špatné cesty.
Je. Tam bylo něco jako, že ne, není to tak, ale nezabiju tě, protože nejsem vrah nebo něco takového. Já si myslím, že to je teda comeback, tam to druhý asi bude špatný. Prohlídka tohoto kousku. OK. Jo, dobře, to je asi bariéra a vypadá to, že to je jenom jeden pruh, takže já radši budu dávat bacha, budu držet shift, kdyby náhodou. Jako máš tady pěkný command bloky, všechny barvy těch command bloků a jdeme dál. Tak, hele, tady to vypadá, že to je safe, tamhle máme nějaký command blok, takže myslím, že k němu se asi máme dostat. Tak, doufám, že tady není nějaká habaďura, přes kterou bych spadl nahoru, OK. Letíme. Počkej, to máme letět až takhle nahoru? Ty kráso. Hele, jako musím říct, že to je docela promakaná ta mapa. Tak, dobrý. Hele, splnil jsem asi nějakou challenge, což je docela fajn. A někam jsem se dostal, jsem zase tady zpátky, OK? A já nevím teďka, jestli teda už mám dát ten konec, nebo jak. No, těžko říct. Jako tak asi... Já nevím, já si myslím, že už to byl konec, protože... Počkej, já fakt nevím, protože tam na mě přišla jakoby konec mapy, tak asi jdeme na tady konec... Tady na ten konec. OK. Se to trošku... vybilo. Baterie je téměř vybitá. Dobře. Co tady je? Že se joinu na server a pak se lívnu, cože? Ne, ještě... Počkat, co... Hej, tak to je dobře udělaný, že jsi to udělal takhle, jako že jsi se joinu a pak jako leave-nu. To je docela hezky udělané. Stroj, baterie je téměř vybitá. Dobře, ale co s tím mám dělat? Co mám dělat s baterií? Co je tady? Hraj jako první, OK, tak jdeme hrát puzzle. Dobře, puzzle je o čem? Jo, jasný. Typuju, že to bude takhle. A ten redstone musím dostat úplně... musím určitě dostat k tomu. Počkej, to je nějaký složitý. To jsem asi neměl dělat. Nějaký moc složitý tohle. Puzzle, jo. Puzzle. Zajímavý. Počkej, jo, dobrý, ono se to splnilo, aha, OK. A co teďka? Hele, tady nějaká cedulka leží na zemi. Co máme tady? To je konec, ten až nakonec, tady je konec. Počkej, tady je co? Tady je nějaká tma všude. Tady je asi prohlídka té mapy, nebo popravdě nevím, co to je za část, toto. Jsou nějaký command bloky. Tady to padá dolů. Tady jsou další. Hele, tady jsem asi špatně. Tady asi se odbouchla nějaká stěna, kde asi být nemám. Takže se vrátíme zpátky a jdeme koukat tady. Tady máme info. Najdi jiný čudlík, tak to už jsme hledali. Neklikej, dobře, tady nemám klikat. No, jakoby. Je to neklikej, nebo klikej. Já nevím, jako. Co to udělá? Jo. Zabije mě to, OK. Dobře, tak teďka aspoň máme den a můžeme si to tady, nebo jakoby už nemáme to zatemnění, takže si to tady můžeme aspoň prohlídnout. Jako druhý je labyrint, OK, takže tady máme labyrint. Dobře, labyrint, jo. Tady je ještě nějaká cesta. Mě řekni. Kudy mám mít, safra? Teď jakoby tady tudy. Nemůžu, protože mě to tady zabije. Mě to tady... Mě to tady zabije, tak je... Tak počkej. Kam mám jít? Tady určitě musí být třeba něco, že se tady musí dát vyskočit, nebo... Já nevím, jestli to je dobře udělaný, nebo ne.
přijde mi to nějaký, jako kdyby to bylo blbě udělaný, ale... Tady jakoby se... tady se nikde nedá jít. Tak já nevím. Jakoby... Buď to nechápu, jak to mám tady udělat, anebo fakt nevím. Počkejte chvilinku, dejte mi chvilku, já si zkusím dát game mode a zkusím si vzít tady tu bariéru, protože mně přijde, že to nejde udělat tohle. Počkej. Ale to nejde udělat. Protože tady zatím je bariéra. A jako přesto se nedostanu. Jo, aha, dostanu. Dobře, pardon, už jsem na to přišel. To se omlouvám, že jsem si dával kreativ. Tak, dáme si teda zpátky survival. A dle všeho by to mělo jít takhle. Yes, aha, dobrý, tak jo, dobrý. Tak jsme teda dál a máme tady nějaký páčky, schody a všechno možný, takže uvidíme, jak to tady funguje. Jak to tady vlastně je. Dobrý, to jsem asi zvládl. Ale, počkej, co má, co? Jo, teďka asi tuhle páčku jsem, že jo. Počkej, co mám dělat teďkon? Jo, aha, já si to chápu, jakoby já teda mám jít tudy. S tím, že... Počkej, co mám dělat? Jakože tady. To je nějaký moc složitý tohle. Popravdě... Je to docela těžký. A přemýšlím, nebo úplně jakoby nevím, co tady mám udělat. A tady bude zase určitě nějaký fígl, jak to obejít. Aha. Jo, aha. Dobrý, takže takhle. Tady nějaká páčka. Dobrý, tak jsem se vrátil zpátky. OK, takže ještě pro velký úspěch asi tak pětkrát. Dobrý. Hele, ale už teďka aspoň víme, jak na to. A víme, že teda tady tu páčku nemačkat. Ale tady máme, jednak tady máme žebřík dolů. A ještě tady máme nějakou... propast dolů. Takže já si zkusím ten žebřík, to je víc takový safe, protože potom žebříku můžu jít nahoru. Počkej, takže aha, já jsem opravdu měl kliknout na tu páčku. Dobře, takže jsem měl asi opravdu kliknout na tu páčku. Dobře. Takže jdeme teda zpátky. A já nevím, jestli tohle už je jakoby konec, protože tady už asi nic jiného není. Takže si myslím, že tohle už asi bude konec mapy a myslím si, že jsem to dohrál, takže klikneme tady a musím říct, že teda mapa se mi poměrně dost líbila, takže jo, počkat, tady to jsou hodnocení, to je 1 až 9 a jdeme teda hodnotit. Já si myslím, že tahle mapa byla docela skvělá a dle mého si krásně udělal a krásně vytvořil a pokud tohle byla tvoje první mapa, tak se těším, až mi pošleš nějaké další body, takže, nebo další mapy, takže ti dávám tady i extra body
A moc děkuju, že jsi mi zaslal mapu, doufám, že to i vás ostatní motivuje, abyste nestavili jenom parkoury, ale i nějaké takovéhle adventure mapy. Tak jo, já se s váma loučím, děkuji moc za to, že jste si pustili moje video a u dalších videí zase někdy příště, ahoj. Počkej, ty jsi vážně jako dokoukal tohle video až sem a ještě si nedal like? Koukej to honem rychle napravit, nebo zavolám tvojí mamce, ať veme vysavač a místo videí budeš uklízet. Pokud bys jí chtěl ochranu před uklízením, tak mě začni sledovat na sociálních sítích, které nalezneš dole v popisku tohoto videa. Tak jo, já už se s váma pro dnešek loučím, mějte se krásně a ahoj.